Od mládí mě zajímaly duchovní věci, o kterých se u nás doma nikdy nemluvilo. Potom jsem se jednoho dne, to už bylo, když jsem byla starší, zúčastnila takového víkendového semináře, takového workshopu, ze kterého jsem si bohužel odnesla tak traumatický zážitek, že jsem se s úzkostma a s depresivníma stavama, které se mi potom rozjeli, potýkala dalších spoustu let. Vůbec jsem netušila, že mi jeden víkend může takhle ovlivnit celý život. Už vůbec jsem netušila, kam mý další duchovní směřování povede. Protože křesťanství pro mě bylo asi to poslední, co by mě někdy napadlo, protože mi připadalo strašně jako nudný a nezajímavý. A neznala jsem nikoho, kdo by tím nějak žil. To se změnilo potom, co jsem odjela na rok pracovat do Kanady a tam jsem potkala kamarády křesťany, kteří mi ukázali víru v úplně jiném světle. Potom, co jsem se vrátila zpátky do Čech, tak mi trvalo ještě pár let, než jsem se pro křesťanství rozhodla a nechala se pokřtít v Praze ve Vltavě. Až po nějaký době jsem poznala alfa kurzy a jako člověka, který přišel k víře až v dospělosti, tak mě úplně nadchnul ten koncept uceleného kurzu začátku křesťanství, který bych byla ráda, kdybych tenkrát znala, když jsem tu svoji duchovní cestu hledala. V covidovém roce jsem absolvovala alfu online a bylo to přesně to, co jsem potřebovala. Připomenout si základy toho, proč jsem se pro křesťanství rozhodla a jak tohle rozhodnutí mění život spoustě lidem, včetně mě. Moje největší obavy byly z toho, co bude na alfě za lidi a obecně, jaký jsou vlastně v křesťanským prostředím lidi, jestli to jsou nějaký podivíni nebo jestli jsou fajn. A tohle bylo i třeba online alfou pro mě hodně odbouraný, protože mi to přišlo svobodnější, jsem mohla být víc sama za sebe a cítila jsem tam větší svobodu se rozhodnout, jestli se chci připojit nebo ne. I přes ty moje počáteční obavy jsem pozorovala to, že se na alfu týden od týdne čím dál víc a víc těším. Měli jsme super skupinku, kde jsme mohli otevřeně sdílet to, jak to kdo máme a co si o čem myslíme. Alfa mi přijde skvělý program pro lidi, kteří svoji duchovní cestu teprve hledají, ale i pro křesťany, kteří si třeba potřebují připomenout, proč se vlastně pro Krista rozhodli. To hledání není vždycky úplně snadný, ale já věřím i ze své vlastní zkušenosti, že kdo poctivě hledá, tak tu svoji cestu najde.